Dobrý den. V závěru letošního roku vám nepřineseme žádné aktuální informace, ale shrneme to nejzajímavější, co se odehrálo během celých 12 měsíců. Začneme prvním pololetím. O prvním lednovém víkendu roku 2014 ožilo veselí nad Moravou Tříkrálovým průvodem. Většina skupinek vyrazila do ulic v sobotu 4. ledna. Neděli totiž chtěli mít volnou pro velkou atrakci, kterou pro ně připravilo město ve spolupráci s Veselským kulturním centrem. Právě před jeho budovou začal průvod, který byl plný koledníků, ale kráčeli v něm také velbloudi. Za Tři krále se převlekli i vedoucí představitelé radnice a právě starostu Miloše Kozumplíka měl jeden z korábů pouště vést. Zvíře se ale rozhodlo jinak. Původně jsem byl určený hráč na velblouda jako já, nicméně po zatěžovací zkoušce, kdy paní cvičitelka řekla, že je to do 80 kg a já mám nějakou tu 20 navrch, tak velbloud jaksi začal střečkovat, i když jako jsem se na něm udržel, postavil jsem se úplně v klidu, ale velbloudovi se to nelíbilo. Tak jsme museli přestoupit na variantu, že na velbloudovi jel z těch nás tří králů ten nejlehčí, což je pan místostarosta Kolář. Velbloud je určitě velice moudré zvíře, velice klidné zvíře a je na tom vidět asi, že přece jenom je takovým i poslem pro ty, kdo nesou dobrou zprávu, a to jsou právě Tři králové, takže silo nádherně. Oslavy svátku Tří králů a lidské dobročinnosti pokračovaly na Bartolomějském náměstí řadou vystoupení a zakončil je ohňostroj. Bylo to poprvé, kdy svátek Tří králů a sbírku s ním spojenou slavilo veselí nad Moravou tak velkolepě. Reprezentační ples města byl vrcholem letošní sezony ve Veselí nad Moravou. Bohatý program vyplnil nejen prostory kulturního domu, ale i sousední základní umělecké školy, kde hrály místní soubory. Co se týče mého tanečního pořádku, tak úplně první má povinnost, velmi milá povinnost, je protancovat svoji manželku. A potom uvidím, jak se to bude vyvíjet. A samozřejmě mou povinností je poplácet ten, kdo bude tančit s mojí manželkou a podobně. Hlavní taneční dění se odehrávalo v Domě kultury, kde se o zábavu staral vynikající zlínský orchestr F-Dur Jazz Band. Své umění tu předvedl i domácí smyčcový orchestr Element for Fun a návštěvníky vyzvala na parket i taneční skupina Cik Cak. Tančilo se ale i v lidovém tónu, a to v sousední budově základní umělecké školy. Tady se představili místní soubory, dechová hudba a cymbálová muzika Radošov, se kterou vystoupil stejnojmenný soubor lidových písní a tanců. Možnost navštívit prostory Zušky využila většina návštěvníků. Město ocenilo své nejlepší sportovce. Dobrou zprávou je, že v řadách úspěšných reprezentantů převládá mládež. Radnice vybrala jenom ty nejlepší a nejzasloužilejší. I tak se slavnostní akt týkal 19 jednotlivců a 4 kolektivů. Jedná se zejména o ty mládežnické kategorie, kdy dosahovali velmi solidních výsledků. Samozřejmě, že to ocenění není jenom tak. Jsou tam jakési podmínky a zásady, které ctíme. Jsou to umístění na republikových soutěžích, jsou to umístění na evropských soutěžích, dokonce i někdy světových. Nejlepší mládežnické dechové orchestry z Jižní Moravy se sjeli do Veselí nad Moravou. Zdejší základní umělecká škola totiž pořádala krajské kolo jejich soutěže. Ta je vzácnou příležitostí předvést kvalitu výuky. Koná se totiž jen jednou za 3 roky. Kapely proto byly výborně připravené. Jejich úroveň potěšila i předsedu poroty, kterým byl legendární kapelník Moravanky Jan Slabák. Záleží hodně na tom pedagogovi. To je i tady vidět, teda, že víte, jestli on slyší nebo neslyší, pač jsou jiný kapely a tam to je to trošku jiný a to není ani věc takhle těch dětí, jako to pedagoga, víte? No, takže není dirigent jako dirigent. A výborně se připravili i mladí muzikanti pořádající školy, které vede Jiří Štica. Letos poprvé postavila Veselská Zuška 2 orchestry, po jednom v mladší i starší kategorii. Oba zaváleli a předvedli, že vedle dechovky ovládají i jazzovější rytmy. Oba taky získali první místo s postupem do celorepublikového finále. Dvacítku kvalitních filmů a jednoho velmi zajímavého hosta nabídl druhý ročník přehlídky kinematografie zemí Beneluxu ve Veselí nad Moravou. Na festivalu Cine Benelux se letos promítaly nejčastěji snímky jednoho z nejuznávanějších holandských tvůrců, Jose Stellinga. Diváci viděli jeho kompletní retrospektivu a po filmech navíc mohli diskutovat s jejich tvůrcem, který do Veselí přijel.
Jo, Stelling je jeden z nejvýznamnějších holandských režisérů všech dob, dá se říct. Jeho filmy byly pravidelně zvány do Cannes na mezinárodní přehlídky a jsme hrozně rádi, že přijel. Ve Veselském kině Morava nechyběly ani nejnovější snímky z minulých dvou let. Tak například až hororový Borgman se promítal v českých kinech v loni. The Broken Circle Breakdown zase nabídl silný příběh okořeněný bluegrassovými melodiemi. Veselí nad Moravou otevřelo naučné stezky pro pěší a cyklisty a na jejich nejvyšším bodě vybudovalo rozhlednu. Dvě turistické stezky slibují příjemnou procházku, atraktivní cíle a zajímavé informace. Obě startují v Zámeckém parku, kousek od přístaviště na Baťově kanále. Ta kratší, určená spíš pro pěší, měří 10 km, delší, vhodnější hlavně pro horská kola, má 25 km. Po trasách jsou umístěny jednak orientační tabule, šipky. Na těch orientačních tabulích jsou popisy o těch zajímavostech místních, lokálních a také jsou na trase asi tři altány. Jeden je v tom startu té trasy, jeden je tady na Radošově a třetí je na loukách zase na té druhé straně řeky Moravy. Autorem myšlenky na vybudování stezek i textů na informačních tabulí je Jiří Peša. Ten zná zdejší krajinu velmi dobře, protože připravuje pravidelně pochod s názvem Veselské kolečko. Vrch Radošov stojí sice v obdělávané části krajiny, ale za to je nejvyšším bodem na Veselsku. Nadmořskou výšku 246 metrů, teď ještě o 16 metrů zvedla rozhledna. A pro mnohé možná překvapivě je odsud hezký výhled na okolí, mimo jiné na vinohrady. Také proto dala architektka Regina Kubrická stavbě tvar Číše na víno. Celý projekt, který zahrnoval cyklostezky i rozhlednu, stál 3,6 milionu korun. 85% nákladů ale městu uhradili dotace. Lanové pyramidy, orlí hnízdo, houpačky, hradce s kůzavkou, trampolína nebo kolotoč. To vše si můžou užít děti ve Veselí nad Moravou. Centrální dětské hřiště dostali ke svému svátku. Jeho slavnostní otevření se konalo 1. června. Malých obyvatel města přišly stovky a není divu, že se nemohli dočkat, až si jednotlivé atrakce budou moct vyzkoušet. 2, 1, 5! Hřiště ale není určené jenom pro děti. Dospělí mají možnost pohodlně se posadit pod pergolou a starší generace si může zacvičit na rotopedech nebo krosových trenažerech. Centrální dětské hřiště bylo jedním z předvolebních slibů současné koalice na radnici. Původně mělo vyrůst v Zámeckém parku, ale po dohodě s památkáři je tam nakonec jenom několik hracích prvků z čistě přírodních materiálů, které slouží zejména pro nejmenší. Naopak nové hřiště je určené hlavně pro děti školního věku. U příležitosti posledního školního dne bylo ve Veselí nad Moravou slavnostně otevřeno koupaliště. Zahajovací den provázel bohatý zábavný program, který uvedl letošní novinku, tedy zrekonstruovaný bazén pro neplavce. Kromě něj přibylo i několik dalších komponentů, které zvyšují kvalitu plovárny. Když vzpomenu předešlé léta, tak vlastně v 11. roce se dělala zásadní rekonstrukce toho plaveckého bazénu. Doplnili se tam brouzdaliště, kluzavka, doplnilo se tam potom další rok zase sociální zařízení. Při všech těchto úpravách muselo město jako jediný investor sáhnout hluboko do kapsy. Prozatím vyšly náklady na obnovu koupaliště zhruba na 40 milionů korun. Proběhly práce sanační na betonu, vyfolioval se celý bazén, změnila se tam i technologie a co je velice důležité, hlavně pro ty mladší občany našeho města, pro děti, jsou atrakce, o které byl bazén doplněn tobogán. Dále tam máme ty sítě nad vodou, houpačky, chrlíče různé, masážní trysky. Ještě budou v dalším týdnu instalovány plovoucí lekníny, na kterých děti se mohou vozit. První jízdu na tobogánu, který je bezesporu největším lákadlem koupaliště, si užil šťastný jedničkář, kterého určil los. Takové bylo první pololetí ve Veselí nad Moravou. Události toho dalšího uvidíte v našem příštím magazínu.